Tak, pan Odvárka je tady, je, tak to jsme z nejhoršího venku. Tak se podíváme, co máme tady za novinky. Jo, tohle je poslední zpráva. Teďko ze zahraniční cesty. Tak to pro nás vypadá pozitivně, že jo? Tak to. Tohle je pěkný. Prý je teď moderní fotící jídlo a já chci být moderní. Jiří Kajínek. Tohle je taky dobrý. Klan Županovičů ve 2.45 v Praze si vybírají z bankomatu všichni v Županech a tady píše Michel Shelley asi dobře. To je tak, když jdete do bordelu a nemáte sebou hotovost. Tohle je taky dobrý. V Horním Prysku už je vše připravené na návštěvu Miloše Zemana. A tohle dobře poslouchejte. Tuto skříňku obhospodařuje úsekový důvěrník nástěnkové komise kulturního odboru propagační sekce osvětové divize informačního centra Stifrtova pošumavského železničního spolku Vimperk. Tohle dokážeme. To je obdivuhodný. To je obdivuhodný. Tohle jsou nový pohádky, co se chystají v české televizi. A tohle nový filmy, nedotknuté. To by bylo všechno. Tak.